Není třeba. Děkuju, Karen, děkuju. No. It won't budge. No, ale je máme. Tohle je zpátky v tom vězení. 9. srpna 1839. Neustále se potím a celý se chvěju. Ochranný rituál nejspíš nevymyslela zrovna příčetná mysl. Ani jsem netušil, že hradní kopky stále slouží svému účelu. Alexandr přikázal svým sluhům, aby přivedli jednoho ze zdejších vězňů. Jak jsem se dozvěděl, vraha. Všechno potřebné už baron připravil, ale vysvětloval mi, že aby měl rituál ten správný efekt, musím ho provést já sám. Stín se dá svést z cesty jen prolitím krve někoho jiného. Když toho muže zabijeme, mohlo co s tím zmůžu? Mám protestovat. Myslím, že to nemá smysl. Alexandr tvrdí, že je to nutné. Snaží se mi zachránit život. Myslím, že proti tomu nemůžu nic namítat. Aha, to je dost divný. The barrel contains a few drops of oil. Few drops, jo. Já to stejně jako nebudu asi re... It's not working. Jo, takže celá tohleta mechanika tak nefunguje, jo. Jestli by jak by dělává tolik peněz, ty vole. Že to je ještě schopný rozdávat suby, ty vole, zdar. Dávám těm editorům zbytečně hodně peněz, ty vole. Tak. Ale mám těch tendrů ještě tři. Tak já mám nějaký hodně divný. Agrippo? Potřebuji, abys zůstal vzhůru. Cítíš tu injekci? Ne, necítím nic. Laboratoř. Alexandře? Ano? Brzy se nebudu moci hýbat, že? O svůj život se nemusíš bát. O tom nepochybuji, ale bude stát za to jej žít. Ty krávo. Takže on předělával ty lidi doslova na zombies, ve zkratce. Vážně? Pomoz mi! On vážně žije. Pohni tou páčkou. Really, kámo. Pomoz mi! Díky. Patří ti můj vděk. Jmenuji se Agrippa. Kdo by si mohl být ty? Tohle to je ten pomocník toho Alexandra. Daniel. Jako ten prorok vržený do jámy lvové. Pověz, jsi mezi lvy, Danieli? Chceš zastavit Alexandra? Ach bože, takže říkáš, že Babylon padne? Babylon? Děláš si moc velké starosti. Alexandr je bez koule, zcela bez zubí. On nějakou má. To není moc příznivé. Pokud je ve svatyni koule, nedá se do ní v zásadě proniknout. Mohla by prorazit jiná, ale Alexandr již dávno svou, tedy mou, kouli rozbil.
Ano. Pokud říkáš pravdu, tak zajisté. Najdi části té rozbité koule a slož je znovu dohromady. Myslím, že její části teď využívá k mučení. Prakticky z nich prosakuje šílenství, což je podle mě docela užitečné. Mělo by jich být celkem 6. Po rozhlédni se po kůru a transeptu. Měli by být tam. Takže měla by to být 6. Danieli, nechci tě už dál otravovat, ale... Jestli jdeš vážně po Alexandrovi, nenapadlo tě, že bys mě vzal sebou? Samozřejmě, no. Vím, že to asi bude znít směšně. Chci říct, podívej se na mě. Ale jestli najdeš něco ohledně muže jménem Johann Weyer, donesl bys mi to, prosím. Myslím, že pracoval na způsobu, jak mi pomoci. Na receptu na nějaký lektvar, tonikum, které by mě osvobodilo z téhle mé schránky. To vypadá, kámo, jako finální část hry, ne? Počítám dobře já. To je taková prostě jakoby jaké velká páky? Spíračka. A tyhle! Alexander má porouchaných tolik věcí. Porozhlédni se kolem. Třeba v té druhé místnosti. Okej, dobře. Po celém tomhle místě jsou poschovávány strojní součástky. Určitě přijdeš. Dobrý, to jdeme na to. Let's go. Takže potřebujeme najít 6 částí toho orbu, opravit ten mechanismus, co je nahoře, a pak ještě teda najít ten zbytek věcí, co bychom tady mohli k tomu využít. Let's fucking go. Je tady toho dost, jo. Skvělý, tady je nějaká mučírna, ta je zase úplně prázdná. Další, taky prázdná. Kámen tu je. Tak mě zajímalo, odkud jsem přišel, tyjo, protože... Na tom se zorientovat, to je věc. To je v pohodě, protože to je mě moderátor. To člověče záleží, u tohle těch hrdy je vždycky stejný. Znám to. Už jsem tu byl. Znám tuhle chuť. Tu chuť damašské růže, která zahaluje pravdu v nejasném oparu. Možná vymazali stopy z mé paměti, ale moje tělo si pamatuje. Tyhle hřezné rány vypovídají o mnohém, i když moje mysl stále mlčí. Oni se vrátí. Oni se vrátí. Jak já mu vůbec nevím, o čem teďka mluví, ty poslední dva týpci. Jako ano, někdo by tady říkal, že Alexander a... tam je zajímavé, že Alexander a Agrippa tak byly generálové. To by jako dávalo smysl, jestli to má nějakou spojitost, ale... Celně o tom pochybuju. Potom babylonský lvové, to je úplně... What the fuck is this? Maso? No a jakoby... Čemu by... No to je jedno, prostě mám maso. Já už tam budu normálně svítit. To jsem už otevřel, jo. Fajn, a tady dole. Taky nic. OK. Pff,
Tohle se vrací teďka zpátky, k čemu bych já do prdele mohl použít to maso. Jak to vypadá? Kdo já? Já jsem Heinrich Cornelius Agrippa. Když jsem býval poměrně důležitý. Baron Alexander držel mou duši v této mrtvé schránce celá léta. Kdo ví kolik? Já se domnívám, že stovky. Počkat. Alexander je v mnoha ohledech impozantní osoba, ale je také netrpělivý. To asi jde vyskočit, ne, tohleto. Proč já? Já jsem až na druhé místě. Alexander. Chtěl pouze Johana Weyra. Nikdy si o Johanu Weyrovi neslyšel. Bože můj, on je pravděpodobně nejslavnější muž v celé historii a ty ho neznáš? Dál Stanley. A nebo na něj snad zapomněl celý svět? Já už to vidím, on je tam vyhozený ten ventil, že jo jeden? Počkej, zůstaň vrace se. Weyr byl mým žákem. Mým žákem. Ano, jsem na to velmi hrdý. Je na tom něco špatného? Jednou se mi podařilo najít... Víš, já jsem hráč, ty vole. Takové, které nebylo vydrancováno. Víš no. Něco o mitraismu? Ale na tom asi nesejde. Jedná se o staré pohanské chrámy v jeskyních. Temné zdi představují svět. Tady vrách nestíhám. Já to zkusím opravit teďka ten vršek, zase se to podaří, jo. Au, pojď nahoru. Já jsem tady koukám nějak jak vymyslnul se. Eat one batch, dobře, takže tohle je zavřený. A tady je co? Jo, konečně, tak. Let's go! To je jiná otázka, k čemu to bylo prostě. Tady to je zavřený, tam je ta druhá cesta, tohle to je zpátky do toho kanálu. Teďka tady jdeme tu rovně. Tak je tam nějak řejs. Daniel, našel jsi příliš daleko. Musím tě zastavit. Ne. Už tě nemohu pustit dál. Ne. Je mi líto, přítel. Ne. Teď nějak zaplý full screen a chat, no jasně. Jak se to jmenuje chat, to je full screen a chat, to je kinomod, říkám to správně. Mělo by to být ono. Bylo tam něco jiného? Podařilo se ti otevřít ty dveře? Dobrá práce. Věděl jsem, že se ti to povede. Počkej, tady je otevřeno? Zdehalizos.
kámo, a teďko jako s tím mám dělat, co mám jako vytáhnout nahoru zpátky, jo. To potřebuje nějaký asi kýpo na tohle, no. Jo, okej, to jdem hadat, jo. Transept, je to samý, to je ta druhá lokace, kde jsou ty části toho koule, jo. Teda, no tady je to. Holy shit. Kolik ještě, barone? Kolik toho ještě musím vydržet? Už mě zabij! Zabij mě! Tenhle, připrav jej. Láska toho mučícího nástroje. Nádra. To bylo kus orbu, jo? Nepověz se s toho kytánou, naše kytána je úplně se nějak Jace, taky akorát ty vole píchá a sedí u počítače, že jo. Prostě to je, s váma to je fakt těžký s moderátorama, ty vole. Prostě, já mám největší problém s moderátorama v tom, že já jsem jediný streamer, který má moderátory, který mají reálný život prostě, jo. Já bych potřeboval nějaký fakt, ty vole, úplný nonsense školní kidy, jako je třeba Zmrdus. Kolébka je připravena. Prostě je tohleto, jako jo. Výborně. Ty? Vždyť jsi člověk. Jak se na tomhle můžeš podílet? Je v pořádku. Patří k těm nejzkaženějším. Jeho lží si nevšiml. Já nejsem špatný člověk. Byla to nehoda. Zabil člověka. Upál. Otevři ty dveře! Nebyla to moje chyba. Proč mě nikdo neposlouchá? To je strašné. Máme tu co dočinění s opravdovými stvůrami. Tak moment. Ne, prosím. Udělám, co budeš chtít. Cokoliv budeš chtít. Cokoliv. Udělám cokoliv. Jsem nevinný! Jo, to je tohleto zařízení, Kristovi, ráno, už vím, co to je. Takže to je žhář brečel, a když byl pomalu na tom Impaleru, no jasně, ty vole, no. A bílá je děsivá, já vím, taky mi to sere, ty vole. To je kam, ale žádný orb není, teda aspoň nic takového já tady nevidím. Tak navrat zpátky. No, takže všechny otevřené dveře by měly být dan. Byl tam v rohu? Vážně, dobře, tak... Jestli jsem ho fakt myslil, tak se teďko si víme, že nechám poradit, jako jo. A to by to jako dávalo smysl, že by tam měl být, že jo, protože... Proč by tam jinak ta místnost byla? Ne? Není tady nikde? Za pět let se podívej. Neuvěřitelný. No, tak to bych kámo hledal tak třeba ještě měsíc tohleto.
krása. Tak. Doleva, jo, let's go. Dochází mi světlo. A jako rozřezávali, jo. Jo, to je tahle ta procedura, to jo. The rap is hung upside down. Jasně. A ta bílá děsivá, tyjo. Třetí část orbu tam máme teďka, jo. Okay. Lisva je talentovaný v tom, jaký mučící metody jsme vymysleli. Je to děsivý, jo. Pokud se ty vole jedná o zabíjení a působení bolesti v ostatním, tak jsme nejvynalézavější druh, který existuje. No to byly tři, a teďko teda tři by měla být ještě tady v nejv, jo. Tak jsem se ale podívat. To jsem teda fakt zadavej, ty vole. Počkej, tady jsem byl, moment. Kámo, fakt bude spojit takhle, jo. Mám rád maso, kundo, jo. Hele, pojď, drážku. Pojď. To je prostě kost. Ok, a k čemu mi to sakra jakoby mohlo být? Rád tě vidím, Danieli. Ahoj, Agrippo. Zdá se, že se ti podařilo najít všechny části koule používané v transeptu. Vydej se do kůru a najdi zbylé části. Au, kůru. Počkat, ale to je kde? Tady byla jedna, tady byla, to možná, že to bude nahoře v... ne, to bude tady. Bude asi tady. Chancel. Ne, teďka se vracím zpátky úplně, že jo? Možná tady nahoře? Ne, tady byly ty, tady jsou ty mučící, nebo ty prostě kopky pro vězně. To je divný, kdyby to zase nemohlo být. Třeba železný bík, ale kámo... Nedoporučuju komukoliv hledat si informace o těle těch věcech, protože to je fakt hnus prostě, jo. A tak jako paradoxně třeba ještě železný bík, tak pořád není nejhorší mučící metoda, kterou lidi vymysleli, jako jo. Do prdele, tohle to je co? To je jako v Orfeovi v podsvětí. Skrýváš snad něco? Orfeus, to je pravda, no. Co tím myslíš? Orfeus a... Ale nic. Tvoje intuice je pozoruhodná. Asi nechápu.
na tom nezáleží. Konec konců je to jen mýtus. Tohle ono? Počkat, what the fuck is this? Co to je za šílenství tohle? To je to jedině Sanctum. Srpna 1839. Okay. Rituál zapuzení stínu trvá déle, než jsem očekával, a my musíme vykonávat to, co je potřeba. Většinu svého času pomáhám s vězni. Mít kolem sebe ty zvrhlíky není rozhodně nic příjemného. Zvedá se mi z nich žaludek. Žádný z nich se ani náznakem nesnaží čelit svému trestu aspoň trochu důstojně. Neustále se mě snaží obalamutit těmi svými lži o nevině, a zbaběle se dožadují milosti. Jak může člověk upadnout do takové bídy? Zahodit cokoliv, co by aspoň připomínalo civilizovanou existenci? Jsou to všechno zvrhlíci a já si to neustále musím připomínat. Přeze všechny nepříjemnosti, děkuji Bohu, že nám sem tuhle sebranku poslal, neboť poslouží jako nástroje k mé spáse. Prohlížím si v mučírně různé nástroje a snažím se zjistit, jak je účinně použít. Naposledy jsem se v jejich přítomnosti cítil nesvůj. Neuměl jsem s nimi zacházet a vzhledem k mé neskušenosti to podle toho taky dopadlo. Až budeme provádět příští ochranný rituál, budu připraven. Bucket of Tar. Bucket of Tar, to do prdele hrajeme Somu, ty vole. Jsem byl trochu zmatený normálně z toho. Taky ne, jo. No kámo, tohle je dost zvláštní, počkejte se s tím. Bucket of Tar, čo bych to mohla já použít. Já půjdu teďko rovně. Zapotkáme toho frajera, no. Je to ostatních tvůrců, jo, tak to já vím, já spíš jenom přemýšlím na hlas. Tady ještě další poznámka. Je rozbité orb, všechno je ztraceno, musím začít znova. Potom, co jsem získal ten orb, který získal a Agrippa pro mě. Spolíhal jsem na něj pro svůj výzkum. A tak dále, a tak dále, a tak dále, prostě. How much longer can I sustain my life? Takže oni používali ten orb k tomu, aby si protáhl život, jo. Toto je hodně zvláštní. Kostým. Takže, no. Tady je olej. Dobře, a tohle to je. To je prostě akorát obětní oltář tohle. Co bych tady zase nechtěl použít za věci? Co to sakra je, ty vole? No a pak jsme spát teďka.
To má být pocit viny, Danieli? Jestli ano, můžeš vinit jen sám sebe. Ty jsi to všechno začal. Pošleš mi dopis, ve kterém prosíš o pomoc a odvděčíš se mi takhle. Jak se vůbec opovažuješ? Kurva. Vypadá, že ten týpek žil, ale žil prostě ne jako fyzicky, ale mentálně, jo. V rámci toho baráku. Jaký ze šťastí, to se ptej chatu. Podle mě to je finál, ale. Tyto celé jsou určeny vězňům, kteří se léčí. Ti, pro které pošleš, skončí tady. Nezapomeň, že samotné vězení funguje jako taková příprava k fázi popravy, takže nic neuspěchej. Nevyváděj ven nikoho dřív, než bude připraven. Dobře. Skřeky z mučících komor se šíří těmi trubkami ve stropě. Když své oběti zpracuješ dobře, bolest jednoho vězně vyvolá. Já, to jsem to možná musel skipovat, ale to je vynalézavý, no, to bylo tam. Ok, já jsem kudám ještě nebyl v těch kopkách, to jo. Agrippa Chenosvera. Ok, počkej. No, to není asi zase tak zásadní, to zase je to správně. Jo, tohle je ten dokument, který by mi Agrippa chtěl, jo, jasně, rozumím. Světlo. Tak a tady. Tady je ten kovár. Budeš po této hře ještě hrát nějaký hororovky? No dneska už ne, ale samozřejmě. Srpna 1839. Ochranná krvavá znamení vyprchají. Stín je na obzoru a jeho křik maří mé činy. Rychle, není času na zbyt. Musíš zabít dalšího. Alexandr vytahuje nůž. Chce, abych řezal do masa. Udělej to, zachraň se. Je to vrah, Danieli. Je to zlý, chladnokrevný zabiják. Pospěš si. Alexandře, dej mi čas. Musím se soustředit. Namaluj na těle ten obrazec a začni řezat. Řízni do masa a sleduj, jak vytéká krev. No tak dělej. Prosím, nic jsem neprovedl. Bé. Namaluj ten obrazec a řeš podél čar. Namaluj obrazec, řeš podél čar. Prosím, křičí ten muž. A teď spí. Udělal jsem správnou věc. Jeden život za jiný. Slyš mě, strážče koule. To všechno jsem vykonal pro tebe. Strážče koule. A teď tě znovu prosím, stáhni svůj stín z mého panství. Je to kus orbu nebo není? Počkejte, já musím odejít, jako byste rozsvětlil. Jo. Alexandře, nemáme moc času. Aha, jasně. Cítím to. Musíme rychle jednat. Udělám cokoliv. Takže Alexandre se doslova zbláznil. Potom, co měl tu kouli u sebe dlouhou dobu. Takovej prsten z Pána prstenů, doslova. Takový McGuffin. Jako nebylo by to dát poprvý, no. Jakože ty bláho, no. A tady teda vypadá, že to je to samý? Moment, tady jsem nějaký ještě. A, tam to šáhnu!
Já už tam už ne. After the man had secured the prisoner, the ritual began. Tady je ten frajer s tím obrázcem, teda. Další. To byl Daniel? No, no, já jsem řekl Alexander, jo, sorry, Daniel, Daniel jsem myslel. Že Alexander, my jsme u Alexandra věděli od začátku, že byl post, jakoby hnaný nějakou touhou po něčem, co má velkou sílu. To byl ten orb. Ale Daniel je úplně mimo v tomhle tom. What the fuck is going on? Jaké mám úmysly, Danieli? Spása bývala tvoje. Ale nyní jen hledáš pomstu na nesprávném místě. Jak ospravedlníš to své násilí? Je to v zájmu vyššího dobra? Prokazuješ světu službu? To ty jsi způsobil všechnu tu bolest a smrt. Kdyby se smířil se svým osudem a podřídil se kouli hned, jak jsi našel, k ničemu z toho by nedošlo. Oba nás zabíjí tvoje touha spojená se sobectvím. Ta železná pana? Kurva! Já jsem to věděl, ty vole. Do prdele, ty vole. To fakt, fakt jsem se jako lek, ty jo. Železný pane, ty vole. Třetá část orbu. Jo, že na tom je to, že u těch železných pán, tak bylo krásně vidět to. Že oni byli nadizajnovaný tak, aby člověk co nejdýl trpěl a aby to nezabilo hnedka. Že ono to propíchalo všechno, kromě těch zásadních orgánů. Ale lidi v tom umírali prostě třeba klidně několik dní, jo. Jako některé prostě věci by měly zůstat zapomenutý, ty vole. V rámci nějakýho... Zdravý rozumu, ty jo. Tak, teď to zkusíme přejít. To je za zvuk. To je hrozně velký, sakra. Počkat, to správně? Jo. Mám to rozbít, jakoby tohleto, jo. Ale čím? Poison glant. To je jakoby, glant je žláza? Jo, toto je ten železný bík, že jo? Oni vážně použili z této hře, jo? Toto je humus, no. Toto je čas asi nejslavnější mučící stroje, které existuje, ty vole. Že jako napojili ty vole na tady tuhletu rouru, jo. No a je tady někde ten orb, nebo není? Tady je. To vážně funguje takhle, lol. Otevřít to tam nejde, že jo?
hajzlu radši. No a teďka ty vole, kde je ten poslední? Jestli se tady někdo v tebe to orientuje, tak mi klidně můžete už teďka asi navíst, protože... Toto to je fakt bordel. A moment. Co tady stalo, kurva? Ne, to se rád jsem zpátky. Šetříme světlem, no. Vím, že to je tmavý, vím, že to je tmavý, no. Skvělý, no. Perfektní. Mě vážně chytil, jo. Kristovi rány, ty. No a teďka jsem kde? Teď jsem u vchodu, jo. Aha, skvělý. Ne. Kámo, to ne, to bylo. Já to nestihnu, ty vole. Ty kámo, to bylo třeba o dva kroky tohleto. Kurva drát už, ale sakra. To je humus. Ale kámo, zdá se, že jdu aspoň správnou cestou, ne? Vypadá to, že by se když nadatče ta červená mlha. Já i tady vidím tu červenou mlhu teda. Když jakoby koukám, že na streamu to vypadá úplně stejně divně, no. Že jakoby vidím, že to je červeně zbarvený, ale... To je jakoby asi jedno, no. No a tudy teďka. Pomoz jí, najdi nějaký způsob. Počkej, ale teď tady už jsem byl, ne? Ne, nebyl. Kolo se hodí, když chceš, aby byla oběť během procedury v klidu. Můžeš ji buď přivázat po obvodu, nebo natáhnout přes a končetiny přivázat k paprskům a ránu. Takhle se dá manipulovat se všemi nástroji a mučení můžeš vést libovolným způsobem. Ale hlavní přednostní kola jsou mezery mezi paprsky. Pokud budeš chtít, aby oběť zemřela, můžeš jí rozdrčit končetiny kladivem a skřípnout je do rán. Ale já myslím, že takhle zemře příliš rychle. Ne, neměj obavy. Lidské tělo je velmi odolné. Dokáže snášet mrzačení celé dny, než nakonec podlehne. Nádhera. Tady je chat notice, ty vole, najednou. Tak, ale kde je ta část toho orbu? To je tato? Mám jí. No a přátelé, máme to. They won't stay together. Takže teďka bychom měli mít teda všechno a teďka se jdeme vrátit zpátky za Agrilu. A jdeme na grandiozní finále.
teda možná, ty vole. Kde je ten most? Tady, yes. A pak bude na Twitter, že bude samé Gunner, on kak, já bude samé úplně po ničem, ty vole. Ty svazování úplně snad... Svazování už dneska bych řekl, že už není ani zajímavý v rámci jakoby nějakých sexuálních hrátek, ty vole, že už to jakoby lidi nudí, jakože prostě kámo, prostě tě dítlo to pryč, ty vole. Tak, teď jsme zpátky. A jdeme na to, ty. Snave. Ti najít Dwyerův recept. Možná tady ještě existuje šance. Dobře mě poslouchej. Alexander pracuje na otevření nějaké brány. Dveří do jiného světa. Už je fakt jak Soma, ty vole. A přesně tam se chce vydat. Ach jo. Jestli dokážeš ovládnout svůj hněv, nech ho nejprve otevří ten portál a teprve pak vykonej svou pomstu. Nech mě projít tou bránou, Danieli. Ale... Najdi prosím ty přísady a připrav to tonikum, které popisuje Vejer. A udělej to ještě před sestavením koule. Bariéra, která tě odděluje od vnitřní svatyně, bude porušena jen na chvíli. Pokud si nejdřív všechno nepřipravíš, nebudeš mě moci zachránit. No a chci vůbec zachraňovat? No, ale jako, jaký tři ingredience, ty vole, no? Jedna, dva, tři, to je tohle? It can be combined by hand. Dobře, ale teda, kde mám zkombinovat? Tady třeba. Máš v plánu i Penumbra sérii, předchůdkyni Amnesie. Vůbec nám to už Pepe nic to je. Vůbec nic to je za hry. Vidím, že už máš všechny části koule, které potřebuješ. Vím, že nemám právo tě o ní žádat. Ale jestli ještě před sestavením té koule najdeš ve svém srdci sílu získat přísady do Vejerova tonika, možná bude ještě šance na mou záchranu. Okay. Prosím, můj osud je ve tvých rukách. Dobře, já se tak už teda čete zeptám. Mám všechno? Je tu někde, kde se tohle ty věci všechny jakoby dávají dohromady? Nemám, jo. To mě tak kámo fakt zajímalo, ty vole. Vidím, že už máš všechny části koule, které potřebuješ. Vím, že nemám právo tě o nic žádat. Ještě ti chybí jedna věc. Ach jo, to kola. Tak jo, dokážete mě někdo k té věci navíst, tečko. Že bychom tady dá dokupy aspoň tu questovou linku, když to takhle jakoby dotahujeme všechno, ty jo. Máme poison, máme ty vole... No a kde se ještě dává dokupy tohleto, ty vole. Možná tady nahoře? Je takhle, ono to je v tom v těch notech napsaný, jo. Tak schválně, jo. Abychom osvobodili Agrippu bez jeho zabití, tak Vejer mi řekl, že ho mám dát to některý je. Je tam Paralyzer, Vitae a Tampter. Super, no. Jo, funguje jako Paralyzer. Vitae,
z jakéhokoliv člověka, jo. Jo, takže já potřebuju prostě hodně krve. Tampter. To je prostě ta... Tak kámo, kde bych teďko chtěl sehnat nějakou krev od někoho? Tady je nějaká zajímavá lokace. To je jako komnaty toho Alexandra. Jako doslova přímo jeho. Našel jsem lano, ty vole. Je tady asi nějaká informace o té tortuře teda. Is it my love I miss the most? Děsivý, ty vole, tak. No, pojďte, čete. Kde se tu krev? Ať tady nemusíme s tím trávit dalších hodinu teďko. Jako já bych chtěl to, že to bude jedna z těch torturu chamber, jo. Ale teda nejsem si teďko jistý, no, protože... Protože já teďko už nemám u sebe tu jehlu, že jo. O, tam to bude tohle. Třeba tady? A tady jsem chtěl, že možná ještě ani dokonce. Počkat, jsem to vážně jako správně, jo? To asi je blbost, ne? Jo, takže přímo v jedný z nich také kanál na krev, jo, okej. Takže tohle to byla jedna. Jdeme se podívat dál. Krásný. Family friendly víkendový stream, ty vole. I ta sva byla taková hodně family friendly, ty jo. Tak já si... Tohle vypadá, že je docela... Jakoby possible? Jo, je to tak, no. Kámo, dobrá práce. Find a way to lower the vessel to collect the blood. Dobře, a s tím provazem. Jasně, takže byste stejně tam museli jít potom nahoru ještě před tím. Tak. Ale máme jí. No a teď mě to tak kámo zajímá, kde se do prdele dává dokupy. Tenhle ten celý tunik. Prepare should suffice to contain it. Interesting. Tady to kámo nikdo není, to jo. Tak. Kde to začnete složit? Tady nahoře to bylo celkem jakoby dobře rozumně, ty vole. Já to se vrátím zpátky, hodně teď kam to půjde teda. Jsem fakt zvědavej, ty vole. A jsem špatně. Matma. Je takhle. Takže ona je zatím zabarikádovaná, takže já bych tam takhle nemohl dojít.
Tak to je jednoduchý tím pádem. Takže počkat. Já jsem se o co dostal dál do prdele přece. Už máš všechny části koule, které potřebuješ. Vím, že nemám právo tě o nic žádat. Tam to udělá. Ale jestli ještě před sestavením té koule najdeš ve svém srdci sílu získat přísady do Vejerova tonika, možná bude ještě šance na mou záchranu. Prosím, můj osud je ve tvých rukách. To je fakt divné. Vidím, že už máš všechny části koule, které potřebuješ. Vím, že nemám právo tě o nic žádat. Ale jestli ještě před sestavením té koule najdeš ve svém srdci sílu získat přísady do Vejerova tonika... Bráško, drž piču na chvíli. Jde to teda purifikovat? Nejde to, protože laboratoř je zavřená, no. Teď no tak já na to jako koukám, tyjo. Já mám, tak to je jakoby hrozná otázka, tyjo. Toto to nejde rozbít. What the hell, tyjo. Pojď, Claude. Ne! Tak jenom to najde. Dobrý, takže vlastně normálně jdeme teďko dokončit hru. A zjistíme to vlastně. Vím, že už máš všechny části koule, které potřebuješ. Ano, mám spoustu koulí u sebe, děkuju. Vím, že nemám právě. Takže. Šancel. Ne. To, počkej. Počkáme, má je ztrácím. Šancel, chuár. Mě zajímá chuár. Ne, tohle je něco úplně jiného. Otázky. Kámo, what the fuck, co to kurva stalo, ty vole? Dostal jsem IKáčky přes dveře, ty vole. Počkat. To je součástí hry, tohle. Jasně. Starosti. Tak to je možná tohle? Upřímně řečeno vůbec nevím, co s tebou. Nechovám vůči tobě žádnou nenávist, Danieli. My dva jsme si tak podobní. Tamčena. Doopravdy jsi se napil směsi amnézie? Dost to vypovídá o tvém chování. Nikdy si nedokončil to, do čeho se spustil. Hovořil si o spáse. Jak by se postavil stínu koule a zachránil naše dílo? A mě? Dám ti druhou šanci, abys mohl... Moment. ...být spasen. Můžeš tu počkat a zastavit ten stín. Já se musím odsud nějak dostat, jo?
To je fakt dobrá otázka, ty vole. Fakt, ty vole? Já tady doslova fakt nic nemám, ty jo. Počkej, ještě jedno. Solid metal in good shape, jo. Dobrý, takže to není žádná jakoby jiná cesta, jo. Kdy ta závodník zavřeli, nechal mi celý inventář, jo. Ale, tak kámo. Jasně. Mám to. OK. A nejde to vypáčit teda? To musí kámo jít. Ne. Tak a takhle. Let's go, kámo, já jsem dráč. Proč jsme teď otevřela cesta? Zase prostě lano. Lano a to je všechno, jo. Tohle je přemýšlený kolde, přemýšlený. Tohle je ten kýbl. OK. Zamčeno. Takže na to teda potřebujeme klíč, prostě vždycky. Tebe se stejdu zjela Far Cry 1, to je zajímavý nápad, no. Záleží na tom, jak dlouhý to je. Máme ho. Tady je teda přímo bucket, který je na to. Proč péro? Jako chápu, ale... Jako super. Dál. Doslova mi ty vole hra seslala péro, ty vole. The rope needs to be reeled in, jo. Pojď. Touch, no, pojď. Nahoru, vole. Otoč se ty kundo, již to je tak debilní, ano, tohleto. Pak žádná cesta, ty jo. No. Super. Tak to spustím. Tak to vytáhnu zpátky nahoru. No a teď mám kyblík s vodou, tak mě to zajímá, k čemu mi to zase nebude.
cannot use it, jo. Chamber tady ty vole, jinak bylo to mrtvý tělo. Nedává moc smysl teda upřímně. Takže ještě jednou, jo. Najdi klíč. Dobře, já prostě potřebuji doslova najít klíč. Takže možná, že to je... Počkej. Ne, to je akorát kus dřeva. Prezidentes Note, ok. V mých snech, Alexandra, já jsem králem. V mých snech jsem tě překonal a utekl jsem tě. V mých snech. Dropped a key down the pipes. It gave me some hope for a second. Down the pipes. Takže doslova někdo z nich mu semka hodil klíč. Ale on i tak jako nebyl schopný utíct, jo. Down the pipes a byl nedosažitelný, jo. To mě teda zajímalo, jak mohlo být, ty vole, tady? Down the pipes. Že možná tady někde nahoře by to mohlo být? Tady jsou nějaký pipey. Mám to. Kurva, let's go. Let's go! Jak it's locked do prdele? Kámo, jak it's locked, vole? Jak it's locked? Koukej se odemknout, ty píčo. Kde je můj klíč? Jo, obráceně, aha, dobrý. Já jsem to vgačel. Já se to... Ne! Help. Všechno je podle plánu, jo? Klepu nadšení, chat. Levá. Levá. Pořád se klepu nadšení. Nic, ne. Normálně vypadlo jméno hlavně... 18. srpna 1839. Dnes večer odhalíme sílu koule a navždy zaputíme ten stín, co mě pronásleduje. Daniel.
Cítím, že se blíží. A bojím se o svůj život víc než kdy jindy. Za Altstadtem leží malá vesnička, kde žije mlékař Zimmermann se svou ženou a třemi dětmi. Zajeli jsme tam s kočárem brzy ráno. Naši návštěvu nikdo neočekával. Alexander ve vhodný moment omráčil pana Zimmermana, aniž by vzbudil ničí pozornost. Když šel vyřídit mlékařovi pomocníky, já se vydal hledat ty děti. Teď bychom měli mít vězňů víc než dost, abychom dokončili náš rituál. Že tohle to je doslova poslední chvíle, kterou si on pamatuje. A o něho buď dokončil ten rituál, nebo ho nedokončil. A to my už teďko jakoby nevíme. To to zjistíme, nebo to nezjistíme. Fajn. No nicméně teda teď už není cesty zpět, jako jo. To tak koukám, tak třeba podle mě dokončili, ty vole, ale... Kámo. Je tady někde ta laboratoř? Teda laboratoř, cokoliv, tady. Ne! Pít to mi vagíny. Počkej, to nemůže projít, ne, tohle ani. Jo, pěknu to. Koukal jste na Lofi Arty, pane Klaude, koukal no, vyhodnotíme to nakonec příští týden, protože vás tam bylo hrozně málo. Zatím se můžete ještě snažit. To je nějaký... No jasně. Tak jdem na to jo, let's go. Takže, krev. Voda? Ne. Ne? Heating the gun will not extra... Jak se z toho vytahuje ten jed? Jo, jasně, tady. Jenom se to rozdrtit, no. Tak. Tonek semka. Tak. Teď to vyštěvíme. Krásný. Tak a teďka ho dám. Tady. A poslední, co nám teda chybí, tak je tady tahleta... Ne. Jo, ta kost. Máme ho čet. I don't believe it, ty vole. Myslel jsem, že jsem tě ztratil. Hrad se otřásl a slyšel jsem, jak se portí kněžiště. Brácho, drž hubu, mám pro tebe ten tonik, ty vole, prosím tě, nestíháme. Pojď. Rychle, uřízni mi tu hlavu. Proč bych to dělal? A Danieli, ať se stane cokoliv, dostaň mě přes tu bránu. Proč mám kurva useknout? Který mechanismus na to? Mnoho koulí už nezůstalo. Občas se sami pohltí, nebo se rozbíjí, pokud je používají nezasvěcenci. Já jsem měl štěstí. Koule, kterou jsem našel, ušetřila můj život.
a já ji vrátil tam, kde jsem ji našel. Vím to. Stane, že to neřekne, že mám mít pilu a pila je kde, ty vole? To už teď asi nezvládnu ne najít nikde. V té díře na lavu, Alexandr ji sebral a dovezl do Brandenburgu. Jo, takže já se zbytečně ptám, stačí akrát hledat prostě, jo. Fajn. Jo, let's go. Byla v úplně prvním levelu. Dostatečný muž a odvážil se vstoupit tam, kam já se neodvážil. Tak, teď mě zajímá, kde zatraceně je ta cesta. Ta byla... rovně? Tak, kámo. Ne, takže rovně, byl jsem tam správně tím pádem. Let's go. Holy shit. Jasně, jsi tu hlavu. Jasně. Vypadáš jak PewDiePie, jak rád mám mít hlasu, no. To je pravda, ty vole. Tak jsme tu. Takže, projdeme to. Já se teda zdevím. Já myslím, že to zabije, nebo fakt má na straně, ty vole. Jasně, toto to je ono. Let's go. Adheziv, na to je ten tar, že jo? Jo. Přesně. Máme kouliče. Jo, takže orb samotný to neudělá, jo. Interesting. Orb samotný to neudělá. Au. Zajímavý ty bláha. Zajímavý. Zajímavý, no jsou tady dvě jakoby jiný ještě cesty. Počkat. To tady předtím nebylo tato díra. Takže teďka já najednou mám katnutou cestu, protože mi to už nepustí dál. Makes sense. Aha, výborně. 18. srpna 1839. Nemůžu uvěřit tomu, co se ze mě stalo. Jedna z dívek nám utekla, když jsme odváděli vězně do podzemí. Pronásledoval jsem jí celou cestu po schodech nahoru. Dohnal jsem ji a cítím hroznou prázdnotu.
To byla naprostou marnost. Co tam brečela, jakou cenu má vlastně lidský život? Jasně. Kolik životů ještě mohu vzít, než se vzdám toho svého? Ano, zabil bych vraha, abych zachránil nevinného. Ale zabít nevinného, abych zachránil sebe. Chladnokrevného vraha. Jasně. Takže to, co jsme slyšeli dole v tom workshopu, tak to byl de facto on, který prostě naháněl tu holku. A on o tom sám nevěděl. No, teďka ta mechanika, ta je dole. Jo, to musím zavřít. Ten malý? Really? Tak který kámen tady vezmeme? Pojď, bráško. Tak já mám to bude zábavný s tím frérem té kontesty, protože já vlastně musím celý ho obejít, že jo? No. Kurva! Kurva, já jsem to zapomněl. Člověk, já tam ale musel si potom nějak dojít, že jo? OK, tak let's go. Se hrát na blázna, ty jo. Mopka zmizela. Mopka zmizela.
speedrun. Holy shit. Jo, já musím otevřít dveře. Jasně. Dokud je neotevřu, tak dopadne špatně. Seal chat, jasně, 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 jasně. Poslední papír. 19. srpna 1839. To není fér. Není to moje vina. Ten parchant mě zmanipuloval. Hrál na moje svědomí a oklamal mě, abych se postavil tomu stínu. Abych provedl rituál, jaký potřeboval. Se vině jedna zákeřná. Čeká se nad, že chcípnu v jeho hradě a on získá sám pro sebe tu nepředstavitelnou moc. Za to, co jsi udělal, Alexandře, zemřeš. Zabiju tě. Kdyby mě stín dopadl v Londýně nebo v Alžírsku, nemusel bych projít tímhle utrpením, tímhle ponížením. Udělal jsi ze mě vraha, naprostou lidskou stvůru. Ale teď mi nezbývá, než čekat na svou smrt. Jsem příliš slabý na to, abych něco udělal. Už se ani nepostavím, jak se mi podla mojí kolena. Přes slzy, které se mi vedraly do očí, už ani nevidím. Jsem zlomený jako ti chudáci, které jsem mučil. Kéž bych se dokázal zbavit svého strachu tak rázně, jako jsme to dělali u nich. Jasně. Klasické, já za nic nemůžu, ty vole. Ale tak jako samozřejmě. Tak, tohle stačí? Nestačí, takže teďko. Aha, ok, tak to je dost dobrá otázka, ty vole. Já jsem nemusel dělat s masíčkama, ty vole, ale... Okej, okay, stále nic, jo. Taky ne. K něčemu bejt. Možná, že stačí z něj vlíst a teprve teďko tam potom dojít. Taky ne. A druhý pentagram. Počkej. Mám to. Nádhera. Let's go! Tak, tohle je teda místo, kde je orb, ty jo. Byl jsem vážně zvědavý, jestli se ukážeš. Vidím, že tě Agrippa přesvědčil, abys vyřídil některé staré záležitosti. Řekni, už ti to docvaklo? Jsem padouch? Dobro a zlo,
takové povzbudivé koncepty. Škoda jen, že jsou tak těžko aplikovatelné. Jsi snad tak slepý, že ve mně nevidíš žádné dobro? A nebo v Agrippovi žádné zlo? Skvělý. To je portál snad open yet. Aha. Sakra. Teďko jde otevřít ten portál teda, jo. No. Tak šou vás, ty vole. Možná se kámo jenom pletu teda. Jsem to udělal. Kap, pochybuješ o mých úmyslech. Proč bych k záchraně tvého života podstupoval taková extrémní rizika? Možná zachráním i sebe. Přestaň, Danieli, zkazíš to. To já dělám všechno. Jsme už tak blízko. Snažně tě prosím. Pojď, brácho. Jsem jako ty, Danieli. Vězeň osudu. Polapený ve světě, který už nepoznává. Když získáš svobodu ty, mě ji upřeš? Už jsme blízko. Mnohem blíž, než jsem já byl. Ne, ty blázne! Zabili si nás. Obaj si nás zabil. Na všechny tři. To byl můj jediný triumf a já se nikdy neohlížel zpátky. Tak co dáme se, byl jsem zde? To dlouho nebylo, ty jo. Myslíš, že jsem měl strach z útěku z Brennenburgu? Právě naopak. Věděl jsem, že je mým očistcem. Pekelným ohněm stvořeným k tomu, aby mě očistil od hříchu. Jo, to se zasek... No, dobrý. Nelze zapomenout na věci, které jsem provedl. Ale já svůj dluh nyní splatil. Dal jsem jim toho odporného muže. Udělal jsem správnou věc. Takže ono to má tři konce, chápu to správně, jo? Že teda nechá toho dodělat ten portál, nechá toho dodělat portál, zachráníte Agrippu, a tohle to je třetí, že mu v tom zamezíte, jo? Okej. Okay. Rozumím. No, hele! Jako teda nerad to říkám, ale s porovnáním jako se Somou, tak tohle je teda třeba výrazně lepší. Protože to je fakt jako jak nebe a důležitá. A to je teda ta hra o kolik mladší, nebo o kolik starší, o 5 let, to je jako by vážně cílené. Jsem vážně spokojený teda s tímhle tím.
Jestli bych to tak nějak vzal, tak... Tak prostě mám pocit, že toto je hra, která zestárla hodně těma mechanikama. Ale jako atmosféra je pořád stejná, si myslím. Já mám na to, že to je starý jako 11 let, tak to je úplně, to je úplný nonsense, jako prostě. Jako obecně s tou somou, to porovnání je vlastně takový, že vy pořád čtete nějaký noty a zkoušíte používat itemy a máte málo světla a tak dále a tak dále. Ale tady tohleto je prostě jako hra, jo, že vy to potřebujete odehrát celý sami. To dá nadšené, jako no. Ten příběh teda podle mě mohl být lepší, abych byl jakoby úplně, úplně férovej, ale to už je potom jako asi otázkou výkladu, no. Že ono, když prostě máte nějaký takovýhle systém, že jdete de facto z nuly někam dál, tak to strašně jako záleží, no. Můžu já teďko loadnout před koncem hry, ten druhej konec bych ještě zkusil, to asi nebude, co? Jde to! Let's go, chci achievement. Tak to mě zajímá, ty vole. Zvládnu já tady udělat všechny ty... Já jsem vážně zvědavý, jestli se ukážeš. Vidím, že tě Agrippa přesvědčil, abys vyřídil některé staré záležitosti. Okay. Řekni, už ti to docvaklo? Jsem padouch? Dobro a zlo. Takové povzbudivé koncepty. Kolik z deseti? Škoda jen, že jsou tak těžko aplikovatelné. Co myslím? Jsi snad tak slepý, že ve mně nevidíš žádné dobro? A nebo v Agrippovi žádné zlo? Co myslím? V rámci toho, jak ta hra je stará, tak bych tomu asi dal 9. Ale je to těžký. Je to fakt jako těžký, no. Protože kdybych to měl kámo jakoby hodnotit podle toho, jak to na mě působilo dneska, tak pořád ta hra je třeba lepší hra než Soma. Takže bych to udělal třeba 7,5. Prostě jako no. Takže úplně v pohodě. No tak kámo, jako... Jsem tomu, co to udělal za žádr, jsem teda překvapenej z toho, no. Překvapenej. Extrémně, ty vole. Kdybych to dal 11 let zpátky, tak bych tomu dal těch 9. Vlastně podle mě to, že třeba hodně u toho čtete a přemýšlíte, tak není chyba té hry. Vlastně tato hra je doslova puzzle-like, hororovka, nebo takhle. Tahle ta hra je podle mě logická hra s prvkama hororu. Takhle bych to řekl. Jo, a na to, že to je logická hra s prvkama hororu, tak bych prostě pořád jakoby řekl, že to je velmi jakoby velmi silně dobře udělaný. Jo. Ale chápu, že to není asi úplně jakoby stream taháč, no. Jo, já se tady vím o tobě. Vidíš, Danieli, úplně jiný svět. Není překrásný. Konečně se mohu vrátit domů. Jo, teď se ještě otevře, jo, okej. Ale ty, omlouvám se, Danieli. Nebudeš moci vstoupit. Stále jsi poskvrněn, označen stínem. Bohle, ty blázne. Všechno jsi stále. Okay. Počkat, co je toto za konec? Takže Agrippa prostě jakoby uteče do jiného světa a nás zabije. Jak já přemýšlím teďka, jakoby...
No ten zbytek je fakt zvláštní, jakože prostě co tam vlastně pořádně dělá ten druhý svět, jako jaký to má, jakou to má jakoby logiku tohleto, protože... Počkejte, já se můžu hejbat teďka ještě. Tamhle je. Vidíš ho, Vejere? Zaslouží si něco lepšího. Okej. Okay. Pomoz mu, prosím. Vím, že to dokážeš. Ano, dáme si druhé, byl jsem zde. Nebo řekněte, jsem stále zde. To ještě lepší, ty vole. Pohodil tě stín, takže to je ten stín, který nás následoval kvůli tomu orbu. To je teda de facto jakoby reprezentace nějakého virtuálního pekla nebo něčeho takového. To je vážně divný, ty jo. Dobře, a teda třetí konec se dáme ještě teďko. Proto by si směl zahrát Penumbra trilogii, která vyšla o rok dva dřív před Amnesií od toho samého studia. Já jsem vážně zvědavý, jestli se ukážeš. Dobře, a není ta Penumbra už vidím, moc stará? Vidím, že tě Agrippa přesvědčil, abys vyřídil některé staré záležitosti. Řekni, už ti to docvaklo? Jako to už říkáme skoro jak Half-Life 2, ne, ty vole? Dobro a zlo. Takové povzbudivé koncepty. Škoda jen, že jsou tak těžko aplikovatelné. Jsi snad tak slepý, že ve mně nevidíš žádné dobro? A nebo v Agrippovi žádné zlo? Tak mi pak teďka jenom řekněte, teďka mi řekněte, jestli vám někam klikat nebo nemám, ty vole. Takže ta Penumbra mi vůbec nic neříká, ty vole. Ale jako třeba vůbec nic, ty jo. Tak teď to začne teda znova, takže postupně. Jaká teda byla první notable hororová hra, která kdy vyšla? Notable. Přemýšlím, ty vole. Jo, Alone in the Dark, máte pravdu. Potom byl Silent Hill. Pak bylo RE původní. A pak ta byla Penumbra a pak Amnesie de facto. Jak je to teda zajímavý, když se to tak zamyslím, tahle ta hra mi přijde, hele, a se zeptám, to vážně, jakoby všichni hráli Amnesie před těmi 11 rokama, jo, všichni. Protože, když se tak přemýšlím, tak ona ta hra je dobrá. Jakože ta hra je dobrá, ale že by to kámo byl nějaký mainstream, to ani náhodou, ty vole. Jakože ta hra je doslova divná, jo. Ono třeba jenom jakoby replikovat a pochopit ten příběh, to tady není vůbec žádná prdel, jo. Že třeba, kámo, že třeba Last of Us byl těžký mainstream, těžký. Ale tohle to je teda úplně jakoby mimo, jo. Úplně jiný svět, není překrásný, konečně se mohu vrátit domů. Mám návrh na další hororovku. Somedaiu LL Return stojí za to. Super adventure hororovka s dobrým příběhem od Čechů. Dva Češi na tom dělali, pokud se nepletu. Stále zde, nebo jsem tady jsem pořád tu. Děkuji, příteli. Tvá oběť neupadne v zapomnění.
Budeš oslavován navždy. Ok. A má to teda ještě čtvrtý konec, jo? Dobrý, takže já už to chápu, čete. Takže ona amnézie nebyla tak dobrá, že by ta hra byla sama o sobě dobrá. Ona ta hra teda měla jakoby perfektní editor těch příběhů, jo? Už to chápu. Takže ono to má něco jako Steam Workshop, na prostě všechny možný custom příběhy, takže to byla platforma. Takže tahle ta hra byla platforma de facto. Tak to je pak něco ale úplně jinýho, že jo, najednou.